Čaute lidičky, tady je AZ99, dneska jdeme Farming Simulator, je to díl 4. Vidíte, máme žatvu starým kombajnem po 100 letech, vidíte, po 100 letech nenatočil video, chápete, to jsem celý já, vždycky se mi nechce, chápete, nebudu okecávat, jdeme na to. Máte, já jsem mám dobré. Budu to sranda trošku natáčet. Tento týden proto nevyšlo video. A mi nechcelo dost. Chápete? Lenivost. A neměl takovou chuť, chápete? Proto nevyšlo žádné video. Teraz vychází. Počkejte. Máme fotku. Co tam na YouTube, chápete? A jde to, pomaly, žatva. Je to šedníka, ještě tu mám repku. Tu možná tento videu sklidím, uvidím. Asi ano. Asi ju sklidím a v druhém díle budeme ju balíkovat. Budeme balíkovat tuto slámu budeme balíkovat. Určitě. Tady budeme toto balíkovat a tento díl skosíme tuto řadu a začne se repka. A šenicu potom prodáme. Nevím kolik. Repku si nechat, repka se dá dát prasatom. A to jsou mít náhradnou a toto prodat. A z toho mít prachy a možná koupit další pole. A nevím jaké. Mě napadlo. Toto bude jednotka, toto dvojka, toto čtvorka. Napište mi do komentáru. Mám koupit jednotku, dvojku od trojku. Čtvorka bude toto, pětka bude toto. Vyberte mi. Mám to koupit o ne, tyto 6 pola, co já vám povídal. To je první otázka, já nevím. Já se nevím rozhodnout. Co se mi vyplatí více, koupit pole, koupit ještě nový traktor, nový kombajn. Kombajn nebudu kupovat a toto mám 2 roky, tento. Já se po něm vysypat. Tady ne. To doplníme a budeme mít. Mně se tento kombajn líbí strašně. Mně se líbí, jak je špíjaný. Krásný. Pýtáte se, proč navlívám mi to míná prachy a šetky, chápete. Možná i půl hodiny, celý den. Však toto se mi bude objevovat. Hrál hru o něco jiného, chápete?
si užíváte prázdniny? Já dobré. A vy jak? Teraz je sobota. Sobota, možná to vyjde v nedělu. Ráno o obědě. Nevím. Takže si ho musím stíhat. Já budu snažit o to výšku v pátek o taký den. Já to znáte. Tento týden bude vycházet asi videa. Uvidíme, jak se mi to bude líbit a jakou chuť. A druhé video, ten třetí díl, to se vám líbilo strašně. To mělo 88 zhlédnutí. A to pro mě bylo dobré, chápete? Tak byl rád. Nemusela mama. Teraz budu vycházet tyto Farming Simulator. Chápete? Končí to. Dejte odběr, like, sdílejte to kamarádama. Čau.